I já vám přeji krásný večer, mé jméno je Petr Široký, vidíte to před sebou na obrazovce a chystáme se teď na druhou část toho dnešního tak mini dvojcyklu webinářů. Jenom si ověřím, zda mě pořádku slyšíte, ať můžeme v klidu pokračovat dále, za ten zvuk je čistý, zase v tom mezidobí nic zásadního nestalo s technikou. Vidím už, že mi tady přibývají od vás souhlasné komentáře, takže můžeme pokračovat dále. Dneska je to primárně o psychologii. Vím, že většina obchodníků s ní bojuje, já nebyl jsem výjimkou, takže dnes bych vám chtěl popsat asi nejvíce svůj nějaký boj s tou psychologií. Z mého pohledu je to hodně jenom o tom, jak si člověk to sám přemýšlí, jak si sám uvědomí jednotlivé věci. Není to o tom, že si načtu 20 knih a budu kovaný psychologii. Vždycky se ta psychika ukazuje až na tom reálném bojišti, na těch reálných trzích. Takže v tomto bych chtěl předat nějaké vlastní zkušenosti. Na obchodováno už něco mám, tak snad to bude i pro vás v tom nějakým přínosem. I tím, že třeba v té poslední době primárně se zaměřují na ty automatické systémy, které často využívají hodně extrémních obchodních systémů, které jsou neuvěřitelně náročné na psychiku a člověk, ač teda se ty jednotlivé plány exekují automaticky, tak na té druhé straně vyžadují mnohem větší míru té vytrvalosti a nějaké trpělivosti s tím obchodním plánem. To téma, samozřejmě ještě než začneme, asi po druhé už opakuji důležité upozornění, vše, co tady zazní, má pouze informativní charakter. Jedná se o prezentaci našich obchodních stylů, našich myšlenek, nejedná se o investiční doporučení. Vždy je důležité seznámit se s riziky spojené s obchodováním CFD kontraktů. Takže to je taková ta formalita, ale co nás dneska bude zajímat, tady jsem vypíchl jeden takový obchod teďka z minulého týdne. Možná se tam zkusím zeptat já vás, kolikrát se vám povedlo udržet takto dlouho obchod. Vidíme, že v tomto místě, kdy nám začíná, jsou tam těmi červenými liniemi znázorněny stop lossy, tak kolikrát se vám povedlo držet takovýto tak dlouhý obchod, řekněme s takto malým stop lossem. Vidíme, že ten poměr je skutečně zajímavý. Jestli se vám někdy povedlo takovýto obchod docílit. Jo, připomínám jenom, že to je prakticky jeden den obchodní, jeden a kus dne. Tak vidím tady prakticky drtivou převahu slov nikdy, takže dneska by to mělo být o těch odpovědích, proč, co může způsobit nejen to, že ty obchody se vám nedaří tak dlouho držet, a co je potřeba si uvědomit. Co mě poměrně dlouho trvalo a přemýšlel jsem nad tím dlouho, bojoval jsem s tím a nakonec potom člověk spíše ho vzdělá ten trh a vzdělá ho ty neúspěchy částečné, až potom mu to, nechci říct, přijde jedno, ale počítá s tím, že takovéto situace můžou vzniknout a že řekne, dokud ten trh běží v jeho směru, tak nemá důvod z té pozice vyskakovat. Co bychom si řekli, pojedeme po těch jednotlivých krocích, s čím třeba myslím, že nejvíc budete bojovat, nebo bojujete, jak se naučit čekat na signál, jak nestupovat brzy, nestupovat pozdě, jak být připraven v každém momentě na ten obchod vstoupit. Ono je to, myslím, že taková trošku chiméra, kdy si obchodníci myslí, že musí sedět 24 hodin denně u platformy a neustále být v pozoru, neustále zkoumat ty jednotlivé trhy. V tomto já bych to viděl trošku jinak a podíváme se na to, jak, řekněme, snížit to svoje úsilí a soustředit se na konkrétní momenty na tom trhu, které nás zajímají. Jak se naučit akceptovat ztráty? Tam je ta odpověď možná už taková předcházející. Akceptace ztrát není pro nikoho jednoduchá. Je to de facto z takové té přirozené povahy obchodníka, kdy vlastně ten neúspěch si nechce přiznat, ale skutečně pokud máte obchodní plán, tak všechno jde v rámci toho obchodního plánu, tak ta ztráta je jenom dalším obchodem v pořadí a většinou po nějaké dlouhé sérii, pokud nějaká vznikne, tak přichází ten obchod ziskový.
Jak udržet ziskový obchod? To by měla být odpověď na to, co jsme si zde ukázali. Všechno to bude souviset s tím společným tam obchodního plánu a samozřejmě i jak se vyrovnat s tou ztrátovou sérií. Jednotlivé ztráty je trošku něco jiného, než ta samotná ztrátová série. Jakým způsobem si, řekněme, podívat do historie a udělat si nějakou projekci do budoucna, co nás může čekat v tom obchodním plánu. Nicméně pojďme už se podívat na konkrétní případy, co vidím nejčastěji u klientů a u obchodníků, se kterými se bavím, tak každý si projde asi takovými třemi stády, které vlastně, řekněme, sumarizují ty jeho obchody. Jedno je nejednotnost a netrpělivost vlastně při tom, kdy vy čekáte na ten obchod a čekáte na obchodní signál a vlastně neustále se mění taková ta nálada, jestli budu nakupovat nebo prodávat, jo? Že tam chybí úplně nějaký ten signál, který já chci využít. A tady vidíme nějaký příklad, jak se ty obchody různě převracejí nahoru a dolů a ten obchodník vlastně podle ty třeba aktuální svíčky, podle toho, jak vypadá aktuální svíčka, tak mění tu svoji náladu a vlastně jednou nakupuje, jednou prodává, aniž by měl nějaký relevantní podklad pro to, proč by tomu tak mělo být. Druhou takovou věcí je předčasné uzavírání zisku. Jo, kolikrát se vám stalo to, že vlastně tak to byly nějaké obchodní vstupy, až už byly třeba podle pravidel. Jo? Takže tady už máme nějaký konkrétní plán, máme nějaké obchody, které máme otevřené a teď vidíme nějaký zajímavý pohyb a my vlastně řekněme, zbytečně brzo tu pozici ukončíme, aniž bychom tomu trhu dali nějaký větší potenciál, který v něm podle toho budoucího vývoje byl. Samozřejmě, nikdo není stoprocentní, stává se to každému, nicméně je potřeba tomu dát nějakou ucelenou formu, abych věděl, dobrá, teď už ten profil pro mě je zajímavý, teď ty pozice uzavřu, teď ještě ten trh si myslím, že má ten potenciál toho dalšího pohybu. Takže toto je zase takový docela častý fenomén u obchodníků, kdy skutečně se spokojí poměrně s málem. A nevím, jestli to je otázka strachu, že ta pozice se zpět vrátí na nějaký ten break-even, na tu nulu nebo na stop loss, tak často uzavírají třeba v minimálním zisku tu pozici, ale na druhé straně ty ztráty akceptují plnohodnotné. Jo? Takže tam je přesný ten opak toho, co by velel na jedné straně ten zdravý rozum, na druhé straně nějaká ta přirozená psychologie člověka se dobude přímo naproti. Jo, a tady ten souboj je, já myslím, že otázkou toho pak, jestli může být úspěšný nebo ne. Neschopnost akceptovat ztráty a vlastně předčasné ukončení strategie, ač třeba se vyskytlo špatné období pro tu strategii, třeba snížená volatilita, nebo a naopak extrémní volatilita, kterou tu strategii a její úspěšnost vychýlila jiným směrem, než jsme očekávali. Já sám osobně jsem obchodoval strategie, které využívaly poměrně vysoké risk-reward ratio, blížili jsme se třeba jednak 20, jednak 30, jo? Takže ten ziskový obchod byl, řekněme, 20krát až 30krát větší než ten ztrátový a tam nebylo výjimkou, že těch ztrátových obchodů za sebou bylo více. Jo? Důležité je, že nějaká ta jejich výše toho jednotlivého obchodu byla poměrně nízká, na druhé straně ten počet těch ziskových obchodů byl velmi malý, ale když už ten ziskový obchod přišel, tak byl extrémně, extrémně vysoký. Tady já jsem vyznačil nějaký úsek z té equity křivky, vlastně, která by měla reflektovat nějakou podobnou strategii. Jo, tady vidíme, že bylo nějakých 45 návazných ztrát za sebou, nicméně ten pokles byl zde pouze 4%. Jo. Co se stalo pak, řekněme, ten den, nebo myslím, že to byly 2 dny, každá z těchto částí, tak vlastně tady vidíme, že ten poměr byl mnohem, mnohem lepší a tady ten profit od toho spodního bodu nahoru byl nějaký 10%, takže celkově ten profit byl něco pod 6%. Jo. Nicméně to je otázka několika obchodních dní a tohle je přesně ten cílový stav, kam my se chceme dostat. Možná se zeptám já vás, kdybych vám dal strategii, která bude v testech historicky na reálném účtu profitabilní, ale museli byste unést 40 ztrát za sebou. Myslíte, že byste byli schopni takovou tu strategii obchodovat?
Možná se zeptám, kdybyste věděli že na 100%, že ta strategie bude zisková, ale že se vyskytnou v rámci té equity křivky období, kdy bude třeba 30 ztrát za sebou, tak ani v tom případě byste neobchodovali? V té první otázce většina z vás řekla, že by tu strategii asi neobchodovala, ale v případě, že by věděli, že na 100% ta strategie vydělá třeba na měsíční bázi nebo na roční bázi, tak to potom asi ano, to by asi potom znamenalo. Problém je v tom, že na těch trzích tu 100% jistotu nikdy nemáme, ale právě těmito testy já se můžu historicky podívat, jak ta strategie fungovala a pokud já analyzuji aktuálně a vidím, že ten trh má nějaké podobné parametry, podobné podmínky se vyskytují na tom trhu, tak zase není důvod, proč by najednou ta strategie měla přestat fungovat, pokud se zakládá na nějakém obecném principu, třeba zvýšené volatility. Jo, pokud je to nějaký průrazový systém nebo obchodujeme do trendu, tak dokud ty trhy budou trendovat, nebo ten trh, který já obchoduji, tak není relevantní důvod, proč si myslet, že ta strategie přestává fungovat. Samozřejmě jsou nějaké historické parametry, které, když se překročí, ať už je to nějaký pokles relativní nebo právě počet návazných ztrát, může mi rozsvítit majáče a říct si, dobrá, teď ta strategie má hodně špatné období, to se za poslední, řekněme, třeba 2 roky nestalo, něco se změnilo na tom trhu, teď musím být na pozoru nebo tu strategii nějak upravit. Jo, ale to je taková ta myšlenka. Pokud já bude všechno hrát mě do karet, uvidím, mám otestováno, mám to vyzkoušeno, tak pak musím být 100% přesvědčený o tom, že tu strategii budu obchodovat a být s ní naprosto ztotožněný. A zase pak jsou další věci, které vám můžou pomáhat v té další analýze. Ale dokud vy nebudete věřit 100% té své strategii, tak nikdy nebudete úspěšným obchodníkem. Jo, musíte si říct, dobrá, teď do toho jdu na 100%, anebo nebudu to obchodovat. Nemůže to být něco mezi, nemůže to být to zkoušení. Vyzkouším strategii, jestli funguje. Pokud mi přijdou 3-4 ztrátové obchody, domnívám se, že nefunguje, jdu obchodovat něco jiného. Většina strategií, které já jsem viděl, nebo které mi klienti říkali, že obchodují, tak nějakých těch pár ztrátových obchodů za sebou vygenerovala a v tom měl ten obchodník problém a často třeba i přecházel na ten demo účet a tam zákonitě ty ziskové obchody přicházely a ten obchodník vlastně inkasoval zisky na demo účtu a ztráty mu zůstávaly na tom reálném účtu. Takže přesný opak toho, co by se dalo ve výsledku dělat. Tohle jsou takové ty tři nejčastější, řekněme, nešvary, které ty obchodníky trápí a od kterých by se měl člověk odprostit a čistě, řekněme, důvěřovat tomu svému obchodnímu systému. Jak se naučit čekat na ten obchodní signál? Já jsem to shrnul na několika bodů, udělal jsem tady takový příklad. Měl by si člověk udělat takový ten odškrtávací seznam. Jo? Nemusí to mít vyloženě asi napsané, já vím, že se to říká pořád, napište si to na papír a zpracujte si to všechno podrobně. Měl by být člověk seznámen s tou myšlenkou svým, měl by mít 100% rozmyšleno, že tohle je to ono, co chce obchodovat a tak tady ten signál já hledám, jo? Aby dokázal předat tu myšlenku i ostatním, pobavit se o ní a nějakým způsobem se jí diskutovat. Ten obchodní plán by měl být jednotný. Pokud já obchoduji jednu nebo dvě strategie, dá se obchodovat těch strategií více samozřejmě najednou, ale měl bych vědět, co každá ta strategie dělá, kdy je úspěšná, kdy úspěšná není, jaká jsou potenciální rizika a to, jakým způsobem já třeba vstoupím jaký instrument obchodní já na to využiju, tak je už taková ta druhotná věc. Tady jsem vybral nějaký takový příklad toho, jak vypadá takový popis nějakých těch podmínek. Tohle je strategie, kterou jsem prezentoval na jednom z webinářů zaměřený na scalpingové obchodní systémy. Určitě dohledáte v profilu investora ze záznamu. Ale tak to může vypadat právě popis podmínek. Mám vstup long, vstup short. Tady byly tři klouzové průměry. Poměrně jednoduchá strategie. Seřadí se mi kluze průměry podle period, čekám na otoční paraboliku. Není to nic převratného,
Na live tradingu ostatně kolega Kubec obchoduje něco hodně podobného. Teď využívá, myslím, že už jenom jeden ten klouzavý průměr, ale je to zase nějaká trendová strategie, snažím se využít nějaké zvýšené volatility v jednom směru. Ideální třeba kolem té 9. hodiny, kdy ty trhy se rozjíždějí. Jo, a já si můžu ještě dát nějaké doplňující podmínky, řekněme, budu chovat 9 až 11, to je pro mě nejzajímavější volatilita. A pak tu odpolední seanci, řekněme, 15 až 17, možná třeba 15:30, jak začíná obchodní seance v Americe. Můžu si dát nějaké omezení stop lossu, jo, zase nějaký stop lossu, že pro mě je statisticky nevýhodný. A takto já si vlastně napíšu všechny ty podmínky, které pro ten můj obchod měly být naplněny. Pokud jedna z nich vlastně není splněna, já do obchodu nestupuju. Pokud jsou všechny, vím na 100%, to je můj signál, ten já chci obchodovat a vlastně už ani nemám nějaký strach nebo nemám nějakou, nepřemýšlím na to, jestli mám vstoupit nebo ne. Prostě ano, podmínky nastaly, já musím de facto vstoupit, protože to je ta strategie, která obchoduju. Pokud ji chci obchodovat, tak prostě to je ten můj signál, kdy já musím vstoupit, abych, řekněme, ten patřičný vzorec těch obchodů udělal, protože pokud udělám 5 obchodů, tak to vlastně nemá pro mě nějaký reprezentativní výsledek. Já potřebuji ty, ty sta Ta statistika nefunguje prostě na těch malých číslech. Já potřebuji udělat velký vzorek obchodů, abych si mohl říct relevantně, jsem schopen tu strategii obchodovat, nebo mám špatně nastavené nějaké parametry, chodím si zbytečně pro malý profit, nebo na druhé straně příliš dávám blízko stop loss. Jo, a to jsou zase věci, které už se dají opravovat za chodu, ale dokud si nevyzkouším ten reálný chod a nevěřím té strategii, tak se to nikdy nerozvím. Tak to může vypadat. Vidíme krásně seřazené tři klouzavé průměry. Vidím tady i ten původní pohyb. Já to tady možná zvýrazním. Vidím tady i ten původní pohyb. Jo. Tady si řada lidí říká, tyjo, to je škoda, kdybych tady v tom pohybu byl. Jo. A teďka s každou tu další zelenou svíčkou vlastně přichází do hlavy, že teda ono to pořád roste. Tak já teda vstoupím. Jo. Často většina těch obchodníků ty pozice realizuje už někde úplně nahoře. Jo. Kolikrát se vám to stalo, že prostě takovýto krásný pohyb a vystoupíte až na samotném konci. Proto já potřebuji ty jednoznačná pravidla, abych si řekl, tady prostě pro mě signál není, tady já nevstupuju. Je mi to de facto jedno, že tam nějaký takovýto pohyb byl. Tak já samozřejmě potřebuju potvrzení a to nastalo tady dvakrát. Skválně jsem nevybral nějakou takovou tu v ideální situaci, často mají tendenci, často se to vyskytuje v nějakých knihách, kde se vybere takový ten speciální úsek trhu, kdy vlastně to všechno vychází dokonale, ale málo kdy se ukazují ty části, kde ta strategie úplně nevychází. Tady já jsem rozdělil ten trh, což je, myslím, že zase taková myšlenka, nevím, jestli to právě někde zaznělo, zase takový další můj pohled na to. Tady jsou období, se myslím, že všimnout, kdy parabolik je pod vlastně trhem, pod tou cenou a vlastně mám seřazeny klouzavé průměry. To je pro mě vlastně taková zóna, kde já bych chtěl být v longových pozicích. Tady, kde vidím, že mám tu část trhu červenou, a to možná ještě trošku vrátíme, to vidíme, je parabolik nad cenou. Tím, že jsou ty klouzavé průměry seřazeny podle té jejich periody a vidím, že jsem v nějakém uptrendu teďka, do shortu vstupovat nebudu. Takže tady pro mě odpadá nějaký shortový signál. Tady hledám jenom longy. Vlastně prakticky celý tento screen vlastně reprezentuje nějakou longovou příležitost. Tam, kde já chci ale vstupovat do longu, tam, kde já vlastně budu hledat ten obchodní signál, je pouze v těchto dvou místech. Takže já de facto tady, dokud se mi neotočí ten parabolik a vidím, že ta cena je poměrně daleko od toho paraboliku, tak můžu být poměrně v klidu. Já nemusím nějakým způsobem soustředit, nemusím rychle nic počítat, nemusím de facto nad tím trhem uvažovat. Já skutečně čekám až jenom na tady ty dva úseky. To je pro mě to místo, kde já se potřebuji 100% soustředit, řekněme, přepočítat si třeba velikost pozice, načasovat ten vstup a čekat na to otočení toho paraboliku, jo, které nastane vždycky, jak se mi objeví vlastně ta tečka dole pod trhem a vlastně cena se mi dotkne a překoná o jeden bod tu tečku, která je nad trhem, tak se vlastně otočí. To je pro mě ten signál a já vidím, že bych tady inkasoval jeden stop loss a tady bych vlastně měl ten druhý vstup, který by nakonec si došel na nějaké pozitivní risk reward ratio. Tady ta další část toho trhu už pak není vidět.
To je vlastně taková ta myšlenka, jo? Takže nemusíme tu platformu zase sledovat nějak extrémně dlouho, to soustředění, ale takovou trpělivost. Já musím mít v tom, že když ten trh jde v nějakém směru, vidím velké pohyby, tak ta trpělivost není v tom, že já vstoupím někde, ale skutečně, že si počkám na tu svoji situaci, kterou já znám, kterou já mám oskoušenou. Je to jenom v tom, že skutečně hledám konkrétní situaci a neobchoduji prostě všechno, co se zdá být nějakou příležitostí, protože pokud to nemám oskoušeno, nemám to rozmyšleno, nedopadne to dobře. Tady jsem znázornil asi nějakým způsobem ten předchozí slide, jak by měla vypadat ta distribuce obchodního času z pohledu toho, jak ty pozice já otvírám. Takový ten asi možná z mého pohledu optimální případ by bylo takový, že, jak jsem zmiňoval, tam byla nějaká situace, kdy jsem měl to pásmo, kdy jsem hledal ten longový signál, kde já prostě obchoduji longové signály a kdy vlastně ten trh mi dává situace a čekám na ten signál, kdybych vstoupil do dlouhé pozice. Vidím to tady znázorněno tím tou zelenou částí koláče. Signál short zase je nějakou část toho obchodního času, toho, kdy já obchoduji a kdy hledám ty signály do krátké pozice. A pak se často vyskytuje období v trhu, kdy skutečně žádné ty signály nechodí. Ať už mám nějaký dotační filtr v rámci obchodních hodin, ať už je to nesplnění třeba nějakých těch podmínek, mám klouzavé průměry seřazeny ani do jednoho směru, že třeba ten s tou nejrychlejší periodou je uprostřed, tak vlastně nevstupuji ani do jednoho směru a čekám, až se mi zase opět strategie a opět ty klouzavé průměry srovnají. Pak může být druhá taková strategie, druhý takový přístup, kdy vlastně jakmile já uzavírám longový signál, tak otvírám ten shortový signál. Jo, a vlastně de facto se mi ty obchodní příležitosti střídají a já de facto vyměňuji jednu pozici za druhou. Takže toto jsou vlastně takové, řekl bych, správné obchodní přístupy, kdy vlastně ten čas, kdy já nakupuji, prodávám, by se měl střídat a maximum, které já bych akceptoval, by bylo takto půl na půl. Jo, že vlastně 50% obchodního času já nebo nějakou tu část, no to samozřejmě, když jdem do trendu, tak tam ten poměr bude trošku jiný. Ale berme to tak, že v 50% obchodního času já nakupuji, 50% prodávám. Často se ale stává u obchodníků, že vzniká taková to situace, která vlastně, kdy dojde tomu přesahu, kdy vlastně obchodníci nakupují, nakupují, nakupují a najednou zjistí, že asi by zase chtěli i prodávat, pak zase nakoupí a vlastně velká část toho trhu se překrývá, jo? Že vlastně se otvírají pozice proti sobě, hedžuje se a pak ty hedže akorát zůstávají, nějaká průběžná třeba ztráta tam zůstává, která je strašší a ten obchodník se snaží vlastně dohánět ten ztrátový obchod a vytváří to na něj extrémní tlak. Jo, takže tady z toho pohledu by ta trpělivost měla znamenat to, že já si prostě počkám na to, až mi všechny ty podmínky, které mám stanoveny, přijdou. Může tam být období, kdy já neobchoduji, na druhé straně můžu mít ten obchodní signál, kdy já, jakmile mi vznikne ten signál do protisměru, otvírám druhou pozici. Tohle by bylo třeba v případě, kdybych používal pouze třeba Parabol XR a na každém tom otočení abych vstupoval do longu a do shortu. To je vlastně ta prostřední situace. Jo, takže tohle můžou být různé obchodní přístupy, ale tady toho třetího bych já se určitě vyvaroval, protože otvírat vlastně proti pozici ve stejné velikosti znamená prakticky jako tu pozici uzavřít, ať už na zisku nebo ve ztrátě. Pokud je nevypořádám mezi sebou, tak vlastně platím náklad navíc. Jak udržet ziskový obchod? To je asi taková jedna z těch nejtěžších věcí, vlastně s čím může obchodník zápasit. Takovým tím prvním krokem si myslím, že k tomu nějakému psychickému pohodlí a k tomu si dojít skutečně na takto nějaký dlouhý profit, třeba převažující poměr desetinásobku té průměrné ztráty, tak zaprvé je to otázka money managementu, což si myslím, že já to nadat vždycky tak opakuji, takové to kliše, ale tam se utváří ta, řekněme, nějaká větší výhoda, než pouze tím, že vstupuju s jedním kontraktem pořád, tak podle té struktury trhu já se snažím přizpůsobovat svoje řízení peněz. A ten management by měl být o tom, jak pozici, v každém momentu, jak velkou pozici já otevřu podle toho, co se na tom trhu děje. Takže
Já si můžu stanovit zase opět příklad nějakého money managementu. Chci riskovat 1% z obchodního účtu. Minimálně bych si chtěl brát z pozice 4% například. Je to pozitivní risk reward ratio, pozitivní na straně toho zisku. Takže chci si brát z obchodu více. To zase pro mě znamená, že já potřebuju alespoň 20% ziskových obchodů, abych byl aspoň na svém. Jo? Tak jakmile budu přesahovat 20%, už vydělávám dlouhodobě. Risk reward ratio jednak 4. Další věc z pohledu money managementu a řízení pozice, posun po paraboliku. Jo, zase to může být nějaká moje myšlenka, kterou já ale potřebuji potom dodržovat. Musím to dodržet vždycky, abych dodržel ten obchodní plán. Samozřejmě, co je, myslím, že taková, možná jsem to tady málo zdůraznil, je to tady takhle dole v té tabulce, ale co hodně pomáhá té hlavě v držení dlouhodobě toho obchodu, je částečné uzavírání pozice. Já si tu pozici částečně uzavřu, už si z toho něco vemu z té pozice, už mám na účtu něco přibyde, mám zaplaceno třeba na několik dalších ztrát a vím, že už z obchodu nebudu ztrátový. A pokud já mám posunutý parabolik už až na break-evenu, vím, že mám jedna k čtyřem, jsem si vybral jednu polovinu zisku, což znamená, že jsem si vzal 2% z obchodního účtu. Já mám to tady i znázorněno, tak se na to můžeme podívat. Jakým způsobem by třeba mohla probíhat ten money management, to řízení té pozice a jak třeba dosílí toho, aby nějaký z těch obchodů si došel třeba na jednak 20. Jo? Což není to tak složité, pokud tu pozici dobře odřídíte. Tady vznikl vlastně ten vstup. Jo, vidíme to tady na tom přetočení. Mám tady srovnané klouzavé průměry podle periody, takže všechno nastalo tak, jak mělo. Tohle je třeba taková ta ideální situace, kterou by asi každý obchodník chtěl najít. Mám krásný vstup, následovaný trendem, takže ideální situace, jak z toho vytěžit, ne úplně maximum, ale jak z toho vytěžit maximum, abychom zůstali, řekněme, v klidu a ta naše psychika neutrpěla příliš velkou zátěž, aby jsme se nezačali zmatkovat. Takže tady první věc, co nastavený stop loss, potenciální ztráta maximálně na procento. Take profit zatím v tuto chvíli nemám nastavený. Můžu se nastavit vlastně formou třeba nějakého sell limitu, jo, v tu chvíli. A pak pozice vlastně vypořádat mezi sebou. Určitě v MetaTradu to jde. Je to vlastně taková možnost vícenásobné zavření formou nebo multiple close buy, pro to, kdo to má v angličtině, tak se dají ty pozice vlastně vypořádat ty zahedžované části mezi sebou. Takže to taky jde, ale já myslím, že není problém si řekněme třeba nakreslit čáru do grafu, kde bude nějaký ten můj zajímavý poměr třeba jednak čtyřem. První věc, to, co nastane, mám tady nastavený stop loss na break even. Vlastně ty tečky mi běží pořád pod trhem, tak jsem v trendu, nemám důvod, proč pozici nějakým způsobem uzavírat v tuto chvíli. Jo, jsme někde po těchto dlouhých dvou zelených svíčkách, tak jsme tady. Jo, takže tady ten trh jde stále v mém směru a já můžu být zatím docela v klidu. První takový, teďka v tuhle chvíli už z toho obchodu budu nejhůř na nule, takže už nějaký ten psychologický, ta psychologická zátěž už začíná odpadat a já jenom čekám, zda ten svůj potenciál potvrdí. Ten potvrdil tady na první části zase po nějakém nárůstu. Risk reward ratio 1 k 4, což vlastně čtyřnásobek svého stop lossu, takže kdybych celou pozici uzavřel tady, tak ten můj zisk budou 4% z toho účtu. Takže zase je to taky možnost. Někdo obchoduje takto, neviděl bych v tom velký problém uzavřít celou tu pozici tady. Jo, takže dosáhl bych si svého 4% obchodního profitu a byl bych spokojen. Tady vidíme, že jsme uzavřeli zisk 2% a ta druhá polovina pozice nám tam zůstává. Takže vím, že mám uzavřené 2%, vím, že už tato pozice bude nejhůř na nule a zase opět, pro moji psychiku to není nějak extra náročné, tu pozici tam nechávat dále. Druhá část, vidíme tady, došel se trh na 1,8 a tady opět jsme 2% z pozice uzavřeli. Už máme 4%, je to vlastně celkový náš zisk, který jsme plánovali. Samozřejmě, kdyby se ta pozice otočila, tak jsme nedosáhli ani toho plánovaného profitu a mohli bychom si říct, je to v rozporu s naším obchodním plánem. Takže zase v tomto ta 4% by mohla být snížena na 2%, jo, pokud bychom řídili tu pozici takto. Tady jsem chtěl jenom ukázat to, že takto se dá právě nějaká část té pozice. Vidíme, že už na to zbývá jenom jedna čtvrtina po tom druhém uzavření. Jo, tak tato čtvrtina už nemusí mít nějaká konkrétní pravidla,
to už tam můžu nechat třeba i déle. Jo, takže tady ten trh ještě šel někam trochu dále, takže otázka, kam by si vlastně došla ta pozice, můžu třeba tuto pozici uzavřít ve chvíli, kdy si mi tyto tři klouzavé průměry vlastně ta podmínka, že se nacházíme v tom longovém teritoriu, že bychom měli hledat longové pozice, tak jakmile se mi poruší, tak tam já můžu třeba uzavřít tuto třetí část pozice. A může to být ještě ten den, může to být třeba za 2 dny, může to být třeba za 2 měsíce. Jo? A to potom, když vstupuji s takto malým stop lossem v rámci 1%, tak řekněme, ta pozice, to bych vstoupil jenom s tou pozicí, kdyby to bylo řekněme 1/4% rizika a došel bych si třeba na nějaký měsíční pohyb, tak si myslím, že už to může být v rámci skoro několika desítek procent, jo? Konkrétně, když se bavíme třeba o tom DAXu. Takže takovéto pozice můžou být velice milým překvapením a velice milou podporou vašich obchodních plánů, vašich obchodních systémů, když vám tam, řekněme, tak to zbyde nějaká malá část, která vás vlastně už tolik netrápí to, že by skončila na nule. Není to celá velká pozice, ale je to pouze její část. Zkusme se sami sebe zeptat, jestli bychom dokázali akceptovat spíše 20 následných ztrát s poklesem 5% nebo 5 následných ztrát s poklesem 10%. Jo, vím, že tady to je, nechci říct na první pohled očividné, ale zkuste se i sami zamyslet, jestli která z těch dvou variant je pro vás schůdnější, nebo taková, která pro vás přijde atraktivnější, nebo jestli to je náročnější pro vaši psychiku, jak byste je třeba rozdělili, by mě zajímalo. Jo, tady vlastně se ty odpovědi opět poměrně různí. Jo? Je to zvláštní, že pro někoho byl přijatelnější vyšší pokles na tom účtu, jo? Že prostě můj pokles poklesne o 10%, ale radši těch 5 ztrát, jo? Že 20 ztrát je moc, ač by to znamenalo pokles 5%. Jo? Tady možná na to navazuje další taková otázka. Jestli je důležité mít pravdu nebo maximalizovat profit. Jo? Proč to obchodování děláme? Jo? Jestli je pro nás důležité obchodovat, řekněme, malé zisky a mít 90% úspěšnost a nechat jeden obchod, aby ohrozil náš účet, anebo skutečně je cíleně na profit, ač by to mělo znamenat to, že přijde třeba 10-15 ztrát za sebou, nebo třeba 20. Jo, takže tohle je neuvěřitelně důležité si uvědomit, proč to obchodování děláme. Jo, pokud to děláme pro psychické pohodlí a proto, že by nás to mělo bavit a že jsou období, kdy se nám daří a kdy vlastně prakticky každý obchod je ziskový, tak to samozřejmě se stává. Sám jsem to byl svědkem, kdy obchodníci byli schopni 3, 4, 5 měsíců, někdy třeba i půl roku obchodovat prakticky bez obchodního plánu, bez money managementu, bez jakýchkoliv pravidel, která by dodržovaly. Čistě nějak intuičně, čistě diskrečně obchodní systémy vycházely, ale bylo to spíš otázkou struktury trhu a nějakých aktuálních podmínek, tím, že ten trh se příliš nehýbal a vlastně prakticky každý obchod, který oni zadali, tak uzavírali s menším profitem a pokud šel do ztráty, takže skutečně ten trh vrátil. Ale pak nastala situace, kdy se ten jeden obchod nevrátil a ač bych měl 99 obchodů ze 100 ziskových, tak ten jeden mi ohrozí celý můj účet a nedej bože mi ho třeba smaže. Takže pro mě je tato takováhle třeba vyhlídka nepřijatelná. Jo. Myslím, že v tom se shodnu i s vámi, tak je potom otázka, jakým způsobem dále ty pozice řídit a jestli je pro mě důležité to, že si třeba budu odnášet stále prostě nějaký zisk s tím rizikem, že prostě v jeden ten obchod by mě měl stát velký pokles nebo v nějakou část mého účtu. V čem by měla být důležitá úspěšnost obchodu? Jo? Proč by to mělo být pro mě důležité? Já nevím, jestli jste někdy
Když se bavíte s ostatními obchodníky a třeba probíráte nějaké obchodní plány, kolik lidí vám schválně řekne, já mám 80-90% úspěšných obchodů. Pro mě tohle to je úplně irrelevantní informace a já z toho absolutně nic nezjistím, pokud nevím, jaký má risk reward ratio, jak třeba ty pozice řídí. Ta úspěšnost obchodu je jeden z těch skoro nejmíň důležitých faktorů. Pokud vím ty další parametry, můžu říct, to je dost nebo to nestačí, jo? Ale samotná úspěšnost obchodu je v tomhle tom irrelevantní. A není vůbec špatné, když mám 20% úspěšných obchodů, pokud mám zajímavé risk reward ratio. Není to žádná ostuda, není to nic, co by se obchodník musel stydět. Když mi ten můj obchodní systém vydělává, tak to je přeci to nejdůležitější. Nedělám to kvůli tomu, abych vlastně někde ukazoval výpisy křivek, že mám extrémně super úspěšnost obchodu, ale potom vlastně někde mi jeden obchod uniká a ten já třeba se ani nezdráhám přiznat. Jo, takže tohle je důležité, extrémně důležité si uvědomit a odpřemýšlet si, že o tom toto není. Je to o tom jít za tím profitem, ať je ta cesta jakákoliv, ale prostě podívat se na to, jaká je ta realita a udělat si nějakou analýzu toho, jak bude ten výsledek pro mě nejzajímavější. Tady jsem sepsal nějakých pár pravidel, ale myslím, že už kolegyně toho spoustu zmínila. V tomto bych se snažil minimalizovat ten dopad ztrát, aby skutečně mi ty ztráty nevadily, ať už je to nějakou vyšší té částky, prostě bych si řekl, stovka na obchod, řekněme, je pro mě akceptovatelná a takovýchto stovkových obchodů jsem schopen si prostě unést 20 třeba. Jo, to je pro mě, když prostě ten účet poklesne o 2000, tak mi to, nechci říct, de facto bude jedno, ale nějak mi to nezastáhne. Klidně vstoupím do 21. obchodu, to je v pohodě. Zase nějaký ten počet těch ztrát, podívám se, jaký mám poměr rizika zisku, vím, kolik můžu zhruba očekávat, že pokud budu obchodovat jedna k jedné, tak 10 ztrát za sebou je dost nepravděpodobných. Pokud budu obchodovat jedna k 10, tak těch 10 ztrát je poměrně častým jevem. Stanovit si třeba maximální pokles, když si řeknu tak a dost, teďka moje strategie končí. Jak jsem zmínil, pokud můj účet poklesne o 20%, já obchodu jedna k jedné, už je potřeba něco začít upravovat, nad něčím začít přemýšlet. Podívat se do historie, určitě podívat se na udělat si nějaký backtest, udělat si klidně manuálně ten backtest. Na konkrétní situace, jak se ten trh choval, jak třeba tu pozici řídit. Skutečně jet si svíčku po svíčce v grafu a inspirovat se z toho a poučit se z toho. Jak si udělat nějakou analýzu obchodu, tak to v Excelu, není s tím žádný problém. Sám jsem si takto strategie testoval. Je to otázka několika hodin, než si takto ty výsledky zapíšete a je vhodné si třeba rozdělit různé ty poměry, jaký tam v tom trhu je potenciál a zase, kolik jsem schopný unést já. Pokud nejsem schopný unést 20 ztrát v řadě, nebudu cílit víc než třeba jedna k čtyřem, jo, protože ta pak už ta pravděpodobnost se zvyšuje a je to třeba dost pravděpodobné. Zaznamenat si výsledky, což vidíme tady před sebou, jakým způsobem by se dalo s tím pracovat. Udělat si projekci do budoucna, což je, myslím, že zase z pohledu nějaké motivace. Je to zase docela dobrá věc. Pokud já vidím historické výsledky, řeknu si, dobře, kdybych teďka si začal obchodovat, kolik bych mohl čekat třeba po jednom roce. Jo, vidím to tam, motivuje mě to teď. Dobrá, jdu do toho, je to to nejlepší, co mám, vidím, že to historicky fungovalo, už nemá smysl čekat dále. Čím déle já budu čekat, tím je větší pravděpodobnost, že ta strategie už fungovat nebude, nebo že ta její funkčnost bude horší a horší, jo, pokud se změní trh. A počítat s tím nejhorším, skutečně podívat se na ten výpis těch obchodů, podívat se, co se historicky stalo a vybrat si to nejhorší období a říct si, zeptat se sami sebe. Je to něco, co když přijde hnedka, jak začnu obchodovat, je to něco, co by mě ovlivnilo, no, přimělo k tomu, abych přestal obchodovat, abych tu strategii vlastně na ní zanevřel a začal obchodovat něco jiného. Musím si říct, tohle, pokud se tam stane, tak s tím musím hodně počítat. Tohle je pro mě jev, který už nastal, takže nemůžu ho přehlížet, nemůžu si říct, teď se to nestane, teď taková situace už není pravděpodobná. Není důvod, proč si to myslet.
Vím, že jsme trošku přetáhli, mluvil jsem docela i rychle, takže za to se možná omlouvám, jestli některé informace jsem předával příliš rychle. Co bych si dneska odnesl v tomhletom? Je to zase omílané, stanovit si konkrétní plán, vybrat si prostě jednu věc, která já se budu držet, kterou vím, co dělá, se kterou jsem seznámen, o které vím, co můžu očekávat. Provedl si analýzu toho, jak se chovala historicky. Podívat se na to, kolik bylo maximálně ztráty obchodu za sebou, kolik bylo, já nevím, jaký by bylo mohl být očekávaný profit, jaký pokles a tak dále. A co je, myslím, že asi to nejdůležitější, připravit se na ten nejhorší scénář. Jo? Pokud bych tu strategii začal obchodovat v ten nejnevhodnější moment, jestli bych měl tu trpělivost s tou strategií i nadále, nebo jestli bych prostě si řekl, končím, kašlu na to, tahle strategie není pro mě, musím být připravený na tento nejhorší scénář a v hlavě si říct, toto může nastat, s tímhle já musím počítat. Nehnat se za úspěšností obchodu, ale dlouhodobým ziskem. To si myslím, že sumarizuje nějakou tu trpělivost. Je to u těch obchodníků to nejtěžší, s tím můžou, myslím, že zápasit, je to, že dlouhodobě ten profit může být extrémně zajímavý. Jo? Kdo z vás by nebral 100% za rok zhodnocení? Je to nadprůměr, je to super, nikde to nedostanete. A když pak si rozpočítáte tento profit do jednotlivých obchodů, do jednotlivých, řekněme, těch pozic, tak se už nejeví tak extrémní, nejeví si tak, stačí mi prostě v několik desítek obchodů měsíčně ziskových, na té druhé straně jich může být více ztrátových, to je výsledku jedno, ale jakmile si to promítnu a rozpočítám si to do jednotlivého obchodu, tak zjistím, že skutečně to není zas tak těžké to dodržet, nebo tak dosáhnout. Ale z toho pohledu toho jednoho obchodu je to složité v tom, že právě chodí ztrátové obchody, které ovlivňují psychiku. Takže neberte prostě jednotlivé obchody jakožto nějaký vypovídající vzorek. To nikdy. Vždycky to je celá strategie, nějaký úsek, nějaký vzorek, který já můžu analyzovat. Pokud bych obchodoval třeba na minutě, pěti minutě, bral bych třeba 400-500 obchodů, abych si mohl říct, tohle mi funguje, tohle mi nefunguje. Pokud dělám 10 obchodů, nemůžu z toho zjistit absolutně nic. A pokud se rozhodnu na základě 10 obchodů, tak si myslím, že sám jsem tu strategii, ať už neměl oskoušenou, nebo jsem ji nedověřoval, je vždycky důležité dát tomu dostatečnou šanci a vědět, co ta strategie umí, co se může stát. A pokud se nastane něco horšího, než se stalo historicky ta nejhorší událost, tak už mám nějakou událost, se kterou můžu dál pracovat a říct si, aha, teď se něco změnilo, teď tahle strategie asi už nemá takovou vypadající hodnotu. Teď bych nechal prostor pro vaše dotazy. Co by vás zajímalo, na co byste se mě chtěli zeptat, co z tohoto webináře, jestli vám třeba nebylo něco jasného, co byste rádi dostali odpověď. Mám tady dotaz na ztrátovou sérii, jako největší sérii ztrát za sebou reálně mám. To bylo vlastně, já jsem od nějakého podzimu, prakticky zimy roku 2014, obchodoval asi 3/4 roku strategii na divergence. Tam byl skutečně ten poměr, jsem držel na velkém poměru toho zisku k riziku a tam tuším, že se vyskytlo něco kolem možná přes 60 ztrát za sebou. Jo. Tím na druhé straně, že to riziko člověk drží v rámci 10% na ten jeden obchod, tak má možnost vlastně eliminovat nějaký zásadní pokles. Jo. Takže pokud riskujete, řekněme, 10%, tak těch 60 ztrát neznamená ani nějakých 6%, jo, v tom složeném poklesu. Takže Musím tu strategii takto koncipovat. Musím vědět, že když přijde takováto ztrátová série, že nebudu mít pokles 60%. Jo? Nemůžu riskovat procento, to je logické. Jo? A z tohoto
mě pro mě 6% z toho už to nebyla nějaká velká suma. Mě to de facto nějak nelámalo srdce, jo, že ten účet poklesl o 6%. Jo. Pokud přišel zajímavý ziskový obchod a že jich přišlo pak třeba v trendu několik hnedka za sebou, tak tento pokles byl poměrně rychle navrácen zpátky. Je tady dotaz na strategii na tu, kterou jsem prezentoval s tím parabolikem a třemi klouzavými průměry. Byla prezentována tuším někdy v srpnu minulého roku a její název byl Scalpingové obchodní systémy. A byl to dvoudílný takový cyklus, nevím, jestli Scalping automatem byla ta druhá část, kde jsem přímo i posílal konkrétní testovací systém na to, takže to si můžete otestovat i historická data. Historická data já zasílám normálně k tomu na DAX, takže pokud byste o toto měli zájem, asi bude ideální, když mi napíšete přímo na můj e-mail. Já mám přímo šablonu, kde jsou oba ty webináře. Tady píše pan Prošek, že 27. 8. vlastně byl prezentován. Takže 27. 8. nebo mi napište na tuto e-mailovou adresu, já vám zašlu všechny ty potřebné podklady. To by bylo asi to nejlepší, když mi napíšete přímo na tu mailovku a já obratem zašlu celý ten balíček, kde byly oba ty webináře a všechny podklady, které s tím souvisely. Tak pokud nějaký ten další dotaz nemáte, nic vás nenapadá, tak případně směřujte, kdybyste si pouštěli znovu tento webinář, směřujte na tuto e-mailovou adresu, rád se jim budu věnovat, rád zodpovím cokoliv k tomu, by vás zajímalo. Takže já díky za pozornost, doufám, že jste dneska zase nějaké nové myšlenky vstřebali. Já se snažím poslední dobou ty webináře dělat více a více prakticky, nemám rád takové to klišé, které se všude píše, všude říká. Skutečně důležité je si uvědomit, jestli chceme to obchodování dělat seriózně, nebo jestli chceme to jenom zkoušet. Jo. Takže to vždycky každý by si měl dát ruku na srdce a říct si, teď do toho jdu naplno, teď jdu obchodovat a teď prostě tomu dám maximum a ať se stane cokoliv, prostě jdu si za svým. Jo. Takže tohle by si každý měl mít na paměti a tak k tomu přistupovat. Jo. Já to rád říkám, už jsem to říkal několikrát, že obchodování se nedá zkoušet. Jo. Zkouší se možná tak kabát, ale obchodování, buď obchodu nebo ne, neexistuje něco mezi tím. Takže to si možná tak to můžete někam poznamenat, tak bych to asi charakterizoval nejlépe. Takže díky za pozornost. Rád jsem se tu s vámi zase pobyl a doufám, že se uvidíme na některém z dalších webinářů. A kdyby z vás tokoliv zajímalo, tady jsou na mě kontakty, to už jste všichni viděli. Takže díky a přeju hezký zbytek večera.